Dobrý den. Cítíte ten letní vzduch? Já ano. A je to díky krásné přírodě tady všude okolo, v Horní Lhotě u Planska, kde se právě nacházíme. Je to žádaná lokalita a právě tady bych vám chtěla ukázat rodinný dům, kde se můžete zcela seberealizovat. Jděte se na něj podívat. Rádi byste bydleli v klidné části, v blízkosti lesů a krásné přírody, ale zároveň měli na dosah veškerou občanskou vybavenost? Hledáte dům, kde se můžete stavebně realizovat a který si upravíte zcela dle vašich představ? Pak je tento dům pro vás jako stvořený. Zveme vás na prohlídku rodinného domu v části města Blanska, v Horní Lhotě, s dispozicí 4+1, a užitnou plochou asi 170 metrů čtverečních. Dům je určen k rekonstrukci, disponuje prostornou půdou a je pod sklepem. K domu náleží předzahrádka o výměře 86 metrů čtverečních a zahrada o výměře 199 metrů čtverečních. Zastavěná plocha a nádvoří činí 342 metrů čtverečních. V prvním podzemním podlaží najdete kotelnu a sklep, chodbu a schodiště. V prvním nadzemním podlaží se nachází vstupní chodba, 4 místnosti, kuchyň, koupelna, záchod, vstup na dvůr, odkud se vchází do dílny a schodiště vedoucí do podkroví na půdu. Nemovitost je napojena na veškeré inženýrské sítě. Vytápění domů je řešeno plynovým kotlem a kotlem na tuhá paliva. Je zde možnost využít i studnu. Rodinný dům je v původním udržovaném stavu. Budoucím majitelům se tak nabízí možnost rekonstrukce přesně podle svých představ. Městská část Horní Lhota, kde se dům nachází, je velmi oblíbená lokalita díky přírodě s krásnými lesy a také pro bezproblémovou dostupnost do města Blanska. Je to vzdálené pouhé 3 kilometry. Obcí prochází turistická cesta Moravského krasu. Nachází se zde také víceúčelové hřiště, obchod či restaurace. Tak co, oslovila vás videoprohlídka? Jestliže ano a chcete vidět mě a tenhle dům naživo, tak mě neváhejte volat nebo psat a domluvíme si prohlídkový den. Mějte se krásně a brzy na viděnou.